Město Příbram v letošním roce bude rozdělovat 9,5 milionů korun pro sport. Myslíte si, že je to dost? Tak je to z úhlu pohledu. Z mýho pohledu to dost není. Na druhou stranu chápu, že se to odvíjí od rozpočtu města a že třeba město tolik peněz nemá, což jsem schopný pochopit. To jsem několikrát řekl, ale hůř se mi chápe to, že třeba se i této kapitole sportu neustále, nebo ne přímo téhle kapitole, ale sportu už obecně se neustále peníze berou vzalo se minulý rok a teď se vzalo zase a do jiných kapitol se nesahá. Takže to už pro mě pochopitelný tolik není. V letošním rozpočtu vypadla kapitola na sportoviště a areály. Myslíte si, že to bude těm sportovcům chybět a jaký je vůbec na to váš názor na to, že nebude poskytnutá dotace na tyhle ty sportoviště a areály? Tak je to přesně to, o čem mluvím. To, že uh prostě jestli je 9,5, jak jste se ptal první otázce, hodně nebo málo, tak chápu, že peníze nejsou, ale úplně nechápu, že se zase seberou další peníze sportovcům a to je právě tenhle grant, o kterém mluvíte, co se týče udržby, protože už jenom to, jakým způsobem se to udělalo, to, že se vypíše ten grant, že se nechá sportovce vyplnit žádosti, odevzdat všechny doklady k ní potřebný a po, Potom se řekne, že to v rozpočtu není. To si myslím, že je špatně. Samozřejmě to chybět bude, a to i jak se to udělalo, jakým stylem a proč byl jeden z hlavních důvodů, proč já jsem nezvedl svoji ruku pro rozpočet města na rok 2016, který mi nepřišel úplně špatný, ale tohle u mě hodně rozhodovalo. A samozřejmě na tu otázku, jestli jim to bude chybět, tak to je jasný, že jim to bude chybět. Prostě tady se peníze do sportu snižují, snížili se už minulý rok výrazně. A když ty sportovci možná našli nějaký jiný zdroje nebo prostě to nějakým způsobem přežili, tak teď se šahlo znova do těch do kapitoly údržba, která úplně zmizela A to si myslím, že košer není. Spoustu našich sportovců má úspěchy jak v republikovém, tak v mezinárodním sportu. Myslíte si, že město dostatečně odměňuje tyto sportovce? My máme signály z ostatních měst, kde ty sportovci, kteří opravdu dosahují takové špičky, jsou odměňováni a, a tím potom reprezentují dobře to město. Myslíte si, že bychom taky něco takového měli mít v městě příbram? Tak rozhodně by měl, mělo by to tak být, protože když to teď, teď to srovnám s fotbalem, sice to bude vypadat divně, protože já s fotbalu jsem, ale myslím si, že v posledních týdnech mládež FK Příbram, která je podporovaná městem z rozpočtu, pobláznila Příbrama, že tady teď asi neletí nic víc, než to, že se dostali do ligy mistrů naši dorostence a že dokázali vyřadit jak Kišiněv, tak Vitorula. teď i CSK Moskva, který disponuje rozpočtem 3 miliardy korun. Klu, ruský klub, který je chloubou celého Ruska a myslím si, že že tohle by se nějaký ocení zasloužilo, ale konec konců, jak to bude, to už uvidíme brzo, protože se bude blíží zasedání dalšího zastupitelstva města a já bych si přál, aby aspoň nějakým způsobem, nejdání tak o ty peníze, ale o ten princip, aby i ty rodiče a všichni okolo viděli, že město dokáže se podívat i na to, že ty kluci něco dokážou a nejenom, jaký má ten klub, pověst a jako má pověst a jako má pověst ostatní kolegové a z jaký já jsem strany. Aby jsem chtěl, aby to měřili rovnýma očima, aby to měřili za ty úspěchy, co ty kluci předvádí na těch zelených trávnicích a nejen oni, protože máme 260 dětí a když se to dneska rozpočítá na dítě, tak ten příspěvek, který k nám chodí na dítě, tak v porovnání s volejbalem má s jinýma kluboma je mnohem nižší a nad tím by se měli všichni zamyslet. Tak ještě si nedovolím poslední otázku. Myslíte si teda, že bude klidné to zasedání při rozdělování těch sportovních grantů a nebo že to bude bouřlivé? Já jsem vždycky pro ten klid. Já se snažím, aby se to moc nezdržovalo, aby se jednalo konstruktivně, protože se snažím přenést to, jak pracuji, že já nejsem profesionální politik, takže jsem obyčejný zastupitel, tak se snažím, aby jsme ty věci řešili konstruktivně. Na druhou stranu, vždycky je to o tom, kam se to dostane. No. Je to taky o tom, jak se baví ty ostatní a trochu se bojím, že to klidný nebude, byť já bych si to přál, protože by jsem chtěl, aby se tam mluvilo jasnýma argumentama, aby tam byly slovní hříčky, filozofování, politizování, intriky a tak dále. To mě moc nebaví a ani to, co tady říkám, nejsou žádné intriky. Já to tak prostě vidím, jestli se to někomu líbí nebo ne, to je jeho věc, ale myslím si, že člověk je v politice proto, aby reprezentoval své názory a názory těch, kteří ho volili a tak by se měl každý chovat. Já vám děkuju za rozhovor a doufejme, že tam nebudete do noci.